Na čele startovního pole, tedy v čele závodníků, už se zaobírá svým dlouholetým koníčkem, kterým je sbírání hub. Údajně i toto hrálo velkou roli při jeho rozhodování, na kterou dráhu profesionálního sportu se dát, protože cyklisté, jak známo, v případě, že mají veliký náskok nad pelotonem, často nějaké ty lesní plody pozbírají. Ano. Ivan Pecina, tady ho máme. Arénní muž. A nyní vidíte, že nás míjí doprovodné vozidlo tovární značky Škoda. S plním, které nebylo nám dáno. Ano, podle nových předpisů Mezinárodní cyklistické asociace se závodníkům nesmí podávat občerstvení ve stoupání, neboť v loňských letech Tour de Kokořín právě toto selhání vedlo k velkým zraněním, nehodám, dokonce s trvalými následky u některých závodníků. A jak to vypadá dále? Peloton se nám tady rozdělil. Neberte, peloton se trhá. Rostodivné stvoření, kterým by se zajisté dal nazvat bicykl Terezy Kučerové. Jako by si odskočila z Via Roma nebo podobných nákupních center v celé Evropě. Počkáme si tu na ní. Tereza Kučerová. Vidíte, že do svého výkonu dává opravdu všechny síly, které má. S handicapem, který jí přivodil defekt na pneumatice zadní, se vyrovnala úžasně. Vidíte, že dokonce i bezpečnosti nezůstala nic dlužná. Přední i zadní světlomety, takovou zátěž si málo kterých z dnešních závodníků dovolí. A Tereza Kučerová nesklamala. Jde příkladem a to jí jde k dobru. Ano, přátelé, už se blížíme k vrcholku, takže já pro změnu předávám slovo svým kolegům v Praze na Kavčích horách. Naslyšenou a naviděnou.